Ahoj, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Dneska tu máme pokračování hledání hvězdiček, tentokrát v Mistfall. A ještě než se na to vrhneme, tak chci na úvod říct, že tady ve městě si musíme nejdřív pozbírat tři věci, které na to budeme potřebovat. Takže musíme jít jako první. A teď jsem tu trošku zmatená, moment. Jo, tady nahoru, myslím. Ano, tady u toho domečku, jak tady bydlí Rania, tak tady hnedka nahoře tenhle domeček, jak je, tak tady se pohrabeme trošičku v popelnici. Tak. Získáme takhle, ježiš, to nejde přesunout. Získáme takhle drobečky. A ještě půjdeme tady, myslím, hnedka dole do té restaurace, jakoby co to je? Ano, a tady si vezmeme ten koláček, jakoby na stolečku. A to jsou další drobečky. A jako poslední ještě potřebujeme tady takhle na tom poli je mrkvička. Někde leží tady, ano, už ji vidím. Tak tu si taky vezmeme. A teda, vlastně on to nejde posunout, tak nic. A teď se na to můžeme teda vrhnout. Crystal skies, crowded places, lonely faces, howling wind. In those eyes, desperation, hesitation for the wind. Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just let go, just let go. Believing we can spark the break of dawn, we can find the power to be strong. Just let go, just let go. We'll be right back.
from the dance of the night.